Ahoj, vítejte u další challenge. Protože jsem nedokázal uhodnout správný počet piv, tak dneska budu běhat v parku tam a zpátky, dokud někoho nenaseru. Nebo nedostanu přes držku, nebo neodpadnu já sám na držku. Tak mi držte palce a na viděnou. Připadám jak nějaký úchyl. Pojďme chlapi, pojďme. Ještě jedno kulačko. Pojďte. You don't understand. Oh, sorry. Tak tohle má sluchátka, tak to asi nepůjde. Pojďte, pojďte, to dáte ještě, pojďte. Ještě kousíček. No? No? You don't speak Czech? Oh, man! No energy? One more? One more cycle. Cycle? Yeah. One more. One run. Ah, no, okay. No, yeah, okay. We walk okay. And then run. Okay, let's go. Let's go. To je snad samý cizák, to je neuvěřitelný. Češi neběhaj. Češi normálně neběhaj. Nechce. Hej, já jsem sportovec. To musím vyzvracet. To znamená, že jsem dneska skončil. Snad si to bude, Kubo, stačit. Počkám, až tady kolega přejede. Na to nebíhá. Počkám, až. Snad si to, Kubo, stačilo. A naposledy jsem si sadil takovouhle blbost. Už to vypni, kurva.